Today we want to look at another character in the Bible. Dneska se podíváme na další biblickou postavu. And it is a character that is identified with the type of pragmaticum. A je to postava, která je stotožněná s tím typem pragmatiku. Because this is someone who is ready to act when there is a problem. Protože to někdo, kdo je ochotný jednat, nebo kdo je schopný jednat, když nastane nějaký problém. It's not just someone who is sitting and studying and looking what she could do. Takže není to někdo jenom, kdo sedí a kouká se a nedělá nic, i když by něco dělat měl. But someone who is ready to act. Ale je to někdo, kdo je připraven jednat. Who is pragmatic, and that's good. Kdo je pragmatický, a to je dobré. And this person is found in the Old Testament. Je to postava ze Starého zákona. And it is a woman. A je to žena. It is Queen Ester. Je to královna Ester. So Queen Ester, that is a very, very nice story. Královna Ester, to je velice krásný příběh. Not only because Esther was a very, very nice woman. Nejenom proto, že tedy Ester byla velice, velice krásná žena, but because the story is something is telling us something also about God. Protože je to také příběh, který nám něco říká o Pánu Bohu. So what is the story about? Takže o čem je ten příběh? The Israelites, they have been taken to Babylon and later they were in Assyria. Tedy vlastně Izraelité byli odvedeni do Babylona a předtím tady byla část odvedena do Asýrie. So they were now somewhere in a foreign country. Takže jsou teď v nějaké cizí zemi. And they had to live there under a foreign king. A musí tam žít pod vládou cizího krále. And in the time of Esther, the king was Xerxes, or however. A v tom čase, kdy tedy žila královna Ester, tak to byl Xerxes. And he had a queen. A ten Xerxes měl už svoji královnu. Queen Vashti. Jmenovala se Vashti. And Vashti, she refused to obey the king. A ona odmítla poslouchat toho svého krále. So the king just said, well, if my wife is not obeying me, then she is no longer my wife. Ten král řekl logicky, že když mě neposlouchá ta moje královna, tak už nebude mojí manželkou. So Vashti was somehow a modern woman. Takže Vashti byla svým způsobem moderní žena. But in the time of the king Xerxes, modern women were not asked. They were not. Ale v době krále Xerxe ještě nebylo možné, aby tam fungovala moderní žena. So they wanted to have women that obey their husbands. Takže oni chtěli mít manželky, které poslouchají své manžely. And because they were afraid that Queen Vashti could spoil the women in the country. A protože se bál Xerxes, že ta Vashti by mohla nakazit nebo zkazit i ty ženy v jeho zemi, the king was finally looking for another queen. Tak král si začal hledat novou manželku, novou královnu. And he sent some of his people, messengers, out into the country. A poslal do celé země své posly, that they are going to look for the loveliest girls in the country. Aby našli tu nejkrásnější a nejmilejší ženu v zemi. The most beautiful ones. Nejkrásnější. And when they went through the country, they collected a lot of girls, women. A když procházeli tou velikou zemí, tak pozbírali nebo našli spoustu krásných žen. And they also came to a house of Mordecai. A přišli také do domu Mordechaje. In the house of Mordecai, there lived Esther. A v tom domě Mordechaje žila právě Ester. Esther lived with Mordecai, which was her uncle, actually. Ester žila u Mordechaje, který byl jejím strýcem. Because Esther's parents, they died. Protože ty Esteřiny rodiče zemřeli. So instead of being an orphan, now the uncle took care of Esther. Místo aby byla sirotkem, tak se o ní její strýc Mordechaj staral. And the interesting thing about Mordecai is that he worked at the palace. A zajímavé je na tom Mordechajovi, že on pracoval v paláci. So he was a gatekeeper there. Byl strážce brány. And now when they came to the house of Mordecai, they saw the beautiful Esther. A když tedy přišli do domu toho Mordechaje, náhle uviděli tu nádhernou Ester. And they took her to the palace. A taky tedy vzali také do toho paláce. And after 1 year of selection among all these beautiful women, a po jednom roce výběru mezi všemi těmi nádhernými ženami, the king finally chose Esther as
the new queen. Si nakonec tedy vybral Xerxes král tu Ester jako svoji novou manželku. So finally there was this girl that has lost its parents. Že byla tady dívka, která ztratila své rodiče. That lived with her uncle. Která žila se svým strýcem. Became the queen of Assyria. A taková se stala královnou Persia. She became the queen of Assyria. Assyria? Persia. Persia, yeah, sorry. Stala se královnou Persie. Sorry, it's Persia, yes. And then the queen, and we have also to imagine that she was an immigrant. A musíme si také představit, že ona byla vlastně imigrantkou. So she was not a Persian girl or woman. Takže byla she was not a Persian girl. Nebyla to Peršanka. So she made quite a career. Takže udělala docela velkou kariéru. But suddenly there was also a problem coming up. Ale samozřejmě stal se také takový problém. Because there was another man, Haman. Takže tady byl jeden muž, který se jmenuje Haman. And Haman was someone who was striving for a good career, a real Persian. A Haman byl někdo, kdo skutečně chtěl mít velikou kariéru. He wanted to have position and power. Chtěl mít prostě pozici, chtěl mít moc. And the king finally gave him a very influential position. He became the first official in the kingdom. Nakonec skutečně dostal tedy tu vysokou pozici, stal se jakýmsi prvním úředníkem v království. And now Haman wanted that everyone in the country has to bow down when Haman is coming. A Haman chtěl si mít také privilegium, že každý, kdo ho uvidí, se mu musí poklonit. But when he found out that whenever he passed the gate to the palace, ale všiml si, že kdykoliv prochází branou do paláce, where Mordecai was in charge, kde právě seděl Mordechaj, to byla jeho práce, he realized that Mordecai is not bowing down and worshiping Haman. Tak zjistil, že Mordechaj se mu neklaní a neuctívá Hamana. Because Mordecai was a Jew. Protože Mordechaj byl Žid. He belonged to the people of God. On patřil k božímu lidu. And he was only worshiping God. A on pouze uctíval a klaněl se Pánu Bohu. So that made Haman angry. A to Hamana strašně naštvalo. And when he found out that Mordecai is a Jew, a když tedy Haman přišel na to, že Mordechaj je Žid, one of the immigrants in the country, jeden z imigrantů v zemi, he issued a law to kill all the Jews. On vyhlásil zákon, kterým vyhlašoval, že se všichni Židé mají zabít. So what a terrible thing to do. To je hrozná věc. But of course now Mordecai was threatened. Takže Mordechaj se začal bát. But also Esther was threatened because she was a Jew as well. Ale také Ester se začala bát, protože byla také Židovka. But the king did not know that she is a Jew. Ale král to doposavad nevěděl, že je Židovkou. So now Esther was in a position where she was able to change things. Takže Ester byla v pozici, kdy byla schopná změnit věci. So you might know the story. Vy asi ten příběh znáte. So I don't go in all the details. Takže nebudu zabíhat do těch jednotlivých detailů. But finally Esther was brave to enter into the king's main hall. Takže nakonec se odvážila a vstoupila do té královské místnosti, do toho královského sálu. And finally to reveal that the Haman has made a plot against the Jew and she's a Jew as well. A tady tam odhalila králi, že vlastně Haman tedy udělal tuto léčku na Židy a že ona sama teda jako královna je taky Židovka. So because of the intervention of Esther finally, protože až na základě toho zásahu Esteřiny, the people of God find relief from this law. Nakonec ti Židé, ten boží lid získal vlastně pokoj od toho zákona, který je vyhubit. They finally found a solution that the Jews will not be killed in Persia. Našli nakonec řešení, jak zařídit to, aby ti Židé nebyli v té Persii pobiti. So what I like about this story, to, co se mi líbí na tomto příběhu, is the fact that there was a girl like Esther, že ta skutečnost, že tady byla jakási dívka jako Ester, that has dedicated her life to God, která zasvětila svůj život Pánu Bohu.
And she was also dedicating her gifts to God. A také darovala nebo poskytla své dary Pánu Bohu. Esther was a beautiful woman, it says. Takže Ester byla nádherná žena, to je to, co tam psáno. So somehow one of her gifts, her natural gifts, was her beauty. Takže jeden z jejich darů božích, to, co jí Pán Bůh dal do vínku, byla její krása. But she did not use her beauty now to boast over others. Yeah. Ale ona tu svoji krásu nevyužila k tomu, aby si s ní chlubila před druhými. She did not use her originality to subdue others and to say, oh, you are not so nice like me. Že ona nevyužila tu svoji krásu tak, že by ponižovala ostatní a říkala, no, ty nejsi tak krásná jako já. She was not proud queen in the palace. Nebyla to žádná hrdá královna v paláci. So I am now the queen of Persia. Říkala, a teď jsem královnou Persie. I can buy all the shoes I want. Můžu si koupit jakékoliv boty chci. I can have every handbag that I would like to have. Můžu si koupit jakoukoliv kabelku chci. I can wear every hat I would like to have. Můžu si mít jakýkoliv klobouk chci. No, although she was a queen, she was still a humble person. Přestože byla královnou, stále byla pokorným člověkem. And everyone was impressed by her. A každého to zaujalo na ní. Because although she had a high position, že přestože měla vysokou pozici, she still knew that she serves a higher God. Ona stále věděla, že slouží někomu vyššímu Bohu. So what we learn in this story is the following. Takže to, co se můžeme naučit z tohoto příběhu, je následující. God works with originals. Bůh pracuje s originály. And he uses originals to change things. A on používá originály k tomu, aby změnil věci. So whatever gift you have, takže jakýkoliv dar máte, whatever strength you have, jakoukoliv silnou stránku máte, whatever you can do good, všecko, co můžete udělat správně, dobře, God can use to make a difference in this world. Pán Bůh může použít k tomu, aby změnil tenhle svět. If only you dedicate your gift, your originality to God. Pouze pokud dáte svoji originalitu, svoje dary Pánu Bohu. In the story of Esther, God could use Esther to save the people of God. V tom příběhu o Ester Bůh použil její dary k tomu, aby zachránil Boží lid. So this is the first thing that is very important. To je ta první věc, která je velice důležitá. God works with originals. Pán Bůh pracuje s originály. And he wants to work with you. A chce pracovat také s vámi. So therefore we need to give our originality to God. Takže proto my potřebujeme dát naši originalitu Pánu Bohu. And we can develop our gifts. A můžeme rozvíjet naše dary. We can even strive for a career in this world. A můžeme si i v tomto ohledu udělat kariéru z toho. But we should never forget whom we serve. Ale nesmíme nikdy zapomenout na to, komu sloužíme v prvé řadě. Because there is an interesting difference in the story. Protože v tom příběhu jsou zajímavé rozdíly. So you have Mordecai and Esther on one hand. Na jedné straně máme Mordechaj a Ester. And you have Haman on the other side. A na druhé straně máme Hamana. And Haman is a type of guy who is just looking for his own profit. Haman je ten typ člověka, který prostě hledá svůj vlastní zisk, svůj vlastní výhody. He is looking for power, position, money. Chce peníze, moc, pozici. And he wants that everyone worships him. A chce Haman, aby každý ho uctíval. So that everyone says, hey, Haman, that's a great man. Aby každý říkal, Haman, to je velký chlap. So that's a person who is ruled by pride and by wanting to be powerful. Je to muž, který ovládán svojí pýchou a svojí touhou být mocný. I think Haman had good qualities. Myslím si, že Haman měl své dobré kvality. It was not just by chance that he became the first official in the kingdom. Nebylo to náhodou, že se stal prvním úředníkem království. But he served himself. Ale on sloužil sám sobě. He did not put his gifts into the hands of God. Nedal svoje dary do rukou Boha. And that is what Mordecai and Esther did. A to je právě to, co Mordechaj a Ester udělali. And that is why God could use them. A to je právě proč Pán Bůh je mohl použít. So never forget. Takže nikdy nezapomeňte. God works with originals. Pán Bůh pracuje s originály. And he wants to work with you in this world. A chce pracovat také s vámi v tomto světě. So that he can do a difference with you in this world wherever you are. Aby mohl měnit svět skrze vás, kdekoliv jste.
So we don't know what God has in mind for us. Takže my nevíme, co má Pán Bůh s námi v plánu. Sometimes we don't know exactly what God, what do you want from me? Někdy my přesně nevíme, Pane Bože, co vlastně ode mě chceš. And I assume Esther did ask the same question somehow. A já myslím, že Ester se ptala na stejné otázky. I mean, her parents died. Myslím to, že její rodiče When umřeli, she was a young girl. když byla mladou ještě dívkou. And maybe she asked herself, God, where are you? Možná, že se ptala, Pane Bože, kde jsi? Why did you take away my parents? Proč jsi mi sebral rodiče? Of course, she could live with her uncle, and it was a good uncle. Samozřejmě mohla žít se svým strýcem a byl to dobrý strýc. But usually that's not what you wish for your life, to lose your parents. Ale obvykle to není zrovna to, co byste chtěli pro svůj život, žít se svým strýcem a ne s rodiči. So and suddenly she was taken to the palace. A najednou ale byla vzata do paláce. And now she was among all these beautiful women. A najednou byla mezi všemi těmi nádhernými ženami. She did not really know what is going to happen. Ona pořádně nevěděla, co se vlastně stane. But she was doing her best. Ale prostě snažila se dělat to nejlepší, co uměla. Never forgetting who she was. Nikdy nezapomněla na to, kým je. A child of God. Že je božím dítětem. And finally she became the queen. A najednou se z ní stala královna. And now she was not forgetting God and saying, okay, now I don't need God anymore. Ale neřekla si, když už byla královnou, dobře, tak teď už je to v pohodě, už Pána Boha nepotřebuju. But she still served her Lord. Ale stále sloužila svému Pánu. So that's the thing that we also learn here. To je také další věc, kterou tady si můžeme naučit. There is a God who is in control. Že je zde Bůh, který to má pod kontrolou. Although we might not always see everything clearly. Přestože my nemusíme všemu vždycky rozumět. Sometimes our life is like a labyrinth. Někdy je náš život jako labyrint. And that's why I have given you a labyrinth here. To je proč jsem vám zde dal labyrint. So if you look at this labyrinth, když se podíváte na tenhle labyrint, who finds the way from one end to the other, from the beginning to the end? Kdo z vás najde cestu od začátku do konce? Have you already found it? Už jste ji našli? Okay, very good, because I have here the solution. Výborně, protože zde mám řešení. Can you see it? Vidíte to? Okay, the interesting question is, why can we find the way through this labyrinth? Zajímavou otázkou je, proč můžeme najít cestu skrz ten labyrint? Why is it possible to find the way? Proč je možné najít tu cestu? Maybe a stupid question. Možná, že to je hloupá otázka. But what has to be given so that we can solve the labyrinth? Co musí být dáno, abychom mohli ten labyrint vyřešit? We need to know where to start. Musíme vědět, kde začít. So where is the beginning? Takže kde je začátek? And we need to know where is the end. A taky vědět, kde je konec. So that finally by looking at beginning and the end and through all these twists and turns, takže když se podíváme na začátek a na konec a potom skrze všechny ty we finally found a way how to come from the beginning to the end. Nakonec najdeme cestu, jak se dostat od začátku do konce. Can you see that? Vidíte to tam? So that is a very important lesson for our lives. To je velice důležitá lekce pro naše životy. And we see it also in the story of Esther. A to také vidíme v životě Ester. Esther knew where she comes from. Ester věděla, odkud pochází. She knew she is a child of God. She belongs to the people of God. A věděla, že ona je božím dítětem a že patří k božímu lidu. She knew that she is a child of God because she was created by God. Ona věděla, že je božím dítětem a že je stvořena Bohem. She is God's original. Že je božím originálem. She has the fingerprint of God on herself. Že má boží otisky na sobě samé. So I am God's child. That is a very important lesson first. Říkala si, já jsem boží dítě. To je velice důležitá lekce. And what Esther also knew is, a co také Ester věděla, that God will finally have a solution for everything. Že Pán Bůh nakonec bude mít pro všechno řešení. There will be a good end with God. Nakonec to bude mít dobrý konec s Pánem So Bohem. when you know where you come from. Takže když víte, odkud pocházíte, odkud jdete, when you as an original person knows that I belong to God. Když víte, že jako originál patříte k Pánu Bohu, I'm a child of God. Jsem boží dítě. And finally, God will lead me to his kingdom. A Pán Bůh mě nakonec dovede do svého království. Then we know the beginning. Potom víme začátek. And we know the ending. A víme konec. But in between there might be some things that we don't really know. Is it here left or is it right? Ale mezi tím, co je mezi tím začátkem a koncem, my nevíme, jak to tam přesně bude vypadat. But it's very important that you never forget where you come from. Ale co je velice důležité, abyste nikdy nezapomněli, odkud pocházíte. Who you are. Kdo jste.
and where we are going to. a kam jdeme. So when I place my decisions into these two things. Takže když se rozhodují mezi těmito dvěma věcmi, So now Esther was queen. Když Ester byla tedy královnou, and she still knew I'm a child of God. Ale ona stále věděla, že je božím dítětem. And because she knew where she's going to. A protože věděla, kam jde, kam směřuje, I will go to the kingdom of God. Že půjdu do Božího království. Therefore, her position was not everything. Tedy její pozice, její postavení nebylo všecko. She realized that being a queen here is nice, but this is not everything. Ona si řekla, no tak být královnou je pěkné, ale není to všecko. And she also realized that God will find a solution. A také si uvědomovala, že Pán Bůh najde řešení. And I will be ready to be with God. A jsem připravena na to být s Pánem Bohem. I would like to read a passage. Rád bych přečetl pasáž, which is in Esther chapter 4. Která je v Ester kapitole 4. And there it is verses 14 and it's verse 14 and 14 to 16. Takže verše 14 až 16. So you can read it in Esther chapter 4, 14 to 16. Takže Ester 4, 14, 16. Budeš-li v tuto chvíli skutečně mlčet, úleva a osvobození přijde Židům odjinud. Ale ty a dům tvého otce zahynete. Kdo ví, zda jsi nedosáhla královské hodnosti právě pro chvíli, jako je tato? To říká Mordechaj. Ester dala odpověď Mordechajovi. Jdi, shromažď všechny Židy, kteří jsou v Šušanu, a postěte se za mne. Nejeste a nepijte po 3 dny v noci ani ve dne. Také já a mé dívky se budeme takto postit. Potom půjdu ke králi, třeba, že to není podle zákona, mám-li zahynout, zahynu. Okay, what is very interesting here is this is a turning point in the story. Tohle je taký bod zlomu v tom příběhu. And Mordecai is remembering Esther. A Mordechaj si pamatuje na Ester. That maybe you are made queen by God. Jo, Mordechaj jí připomíná, možná, že ty jsi královnou díky Pánu Bohu. This happened not just by chance. To, co se tady děje, to není pouze náhoda. Or just because you are so beautiful. Nebo protože jsi nádherná. But because God wanted you to be there. Ale protože Pán Bůh chtěl, aby si se stala tou královnou. Because he knew there will be a difficult situation. Protože Bůh věděl, že nastane složitá situace. And he needed to have someone right next to the king. A Bůh potřeboval mít někoho právě hned vedle krále. So that's you, Esther. Takže říká, to jsi ty, Ester. So what Mordecai is telling Esther is the following. Takže to, co Mordechaj říká Ester, je následující. Hey, God has a plan for your life. Říká, Bůh má plán s tvým životem. And he is the one who knows where to begin. A Pán Bůh ví, kde začít. And he knows where to end. A kde skončit. And he will lead you through life. A on tě provede skrz život. Because there is another thing that is important to solve a labyrinth. Protože tady je další důležitá věc pro to, abychom mohli vyřešit ten labyrint. Is that you can look from above on it. Protože to, že se můžeme na to podívat z vrchu. That you see both. Že my vidíme všechny ty možnosti. Now imagine you are in if you would be in the labyrinth. Ale zkuste si to představit, že byste byli uvnitř toho labyrintu. You would see only walls around you and maybe there you can go left or right. Viděli byste pouze zdi a viděli byste, že můžete pouze doleva nebo doprava. But there is someone who looks on your whole life. A tady je někdo, kdo se dívá na celý váš život ze zhora. There is a God who knows your beginning and your ending. Je Bůh zná vaše začátky i váš konec. And if we trust our lives to God, a pokud svěříme svůj život Pánu Bohu, then he will lead us through life. On nás provede skrz život. Although sometimes things might be a little bit strange. Přestože někdy se věci v našem životě můžou zašmodrchat a být trochu zvláštní. I will finish with this. Skončím tímto. Who is able to read this? Kdo je schopný toto přečíst? Can you read this? Můžete to přečíst? If you can read it, just raise your hand. Pokud to přečtete, zvedněte ruce. Okay, more hands go up. Okay, here is someone, so you can read it. Tak přečti to. Milí čtenáři, jestliže přečtete tuto větu bez problémů, pak potvrzujete, že začátek a konec jsou nejdůležitější. Wow. Správně. Very good. So, this is strange Czech, I guess. Já předpokládám, že to je trochu zvláštní čeština.
But do you know why you can read this, although the words are totally wrong? Víte, proč jste to byli schopni přečíst, i když ty slova jsou úplně špatně? Because the first letter and the last letter are at the same place. Protože to první a poslední písmeno jsou na svých místech. In between you can change the letters. Mezi tím můžete ty písmena libovolně měnit. But when the first letter is correct and the last is correct, then everything makes sense anyway. Ale když to první a poslední písmeno jsou na svých místech, pak to stejně všechno dává smysl. So remember, God has a plan for your life. Takže pamatujte si, Bůh má plán pro vaše životy. And he has given us two very important informations to trust in him. A dává nám dvě velice důležité informace, abychom mu mohli věřit. He has given you the information where you come from. Takže dává nám informaci o tom, odkud pocházíme. You are God's creation. Že jsme božím stvořením. You are God's original person. Že jsme boží originální osobou. And he has given us the information where he is going to with us. A také nám dává informaci, kam s námi jde. He has said Jesus will come again to take us to live again where he is. Že Ježíš znovu přijde, aby nás vzal tam, kde on je. And if we trust these two informations, a pokud věříme těmto dvěm informacím, then our lives might make some twists and turns. Tak potom náš život se může různě všemožně kotrcat. But it will make sense in the end. Ale nakonec to všechno bude dávat smysl. And so it was with Esther. A tak to bylo také s Ester. She did not really know what is going to happen. Ona v skutečnosti nevěděla, co všechno se ještě stane. She even did not know whether she will survive or whether she will die. Ona ani sama nevěděla, jestli to přežije nebo jestli zemře. But she was ready to serve God. A byla připravená k tomu, aby sloužila Pánu Bohu. And finally God made a good ending. A nakonec Pán Bůh způsobil to, že to dopadlo dobře. Everything made sense. Všechno dávalo smysl. So that's why we can trust our lives to God. A to je, proč můžeme svěřit naše životy Pánu Bohu. Like Esther did. Jako udělala Ester. And he will bring us to a good ending. A nakonec Pán Bůh nás přivede k dobrému zakončení, k dobrému konci. That is good news. To je dobrá zpráva. Amen. Amen.